Čau lidi, vítám vás u dnešního let's playe. Tady Váša 1, 2, 3 a budu natáčet s Depokem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tady máte IP-nu na náš server. Sice není náš, ale jako našeho kamaráda. No. Tady máte naše počkejte, sorry. To byl file. Tady máte naše Skypey, můžete si je obsat. To dole, to nejspodnější je náš Skype a omlouvám se za lagy, protože Depok to nemůže natáčet, nějak mu to nejde, tak musím natáčet já, protože mám rozbitý komp, tak to asi moc dobře nepůjde. Ukážeme vám, co je tady dobře. Hej, dej si F1, jo. Co je F1? No, Máme tady i mody. je tady mod, že Jeden z nich koukněte, takhle se to neskácí. koukněte, když Pojď se když kouknout. skáčíte takhle, tak on se sesype celý strom a máte, Hele, Golden Apple. no, Spadlo Golden Apple. Ale jedno. no, to nevadí, A když jsou dva stromy spojený, tak to taky nejde, tak pojď se kouknout na to. jo, Mirka. Když jsou dva stromy spojený, tak musíte rozbít ten druhý. A A pak, hlavně se to nesmí dotýkat trávy, nebo saplíku, nebo trávu. no, takhle, to bylo docela blbý. Tak, my vám ukážeme náš spawn. Počkejte, pardon, spawn. Hej, máš F1, že jo? Nemáme v jedna, protože to nepotřebuje, mně to je jedno. Koukněte, Zakryj si ten. mě to zase zcvaklo. Zakryj si ten. Eh, Zakryj si ten chat. No, Všechno. F1. to mám, mě to docela vadí. Tak, tady máme náš krásný spawn. My vám ukážeme naše město, aby, tak. No, tohle není naše město. Aha, warp, Tohle je spawn. A Warp, Paradise, to je naše, teda moje město. tak jsme tady. Máš pěknou helmu, Depoku. Díky. Tady máte, čo? Tady máte, Tady se máte, zaměstnat, jak si zaměstnat, jak všechno prostě. Máte tady různý jak vysvětlivky. se zaměstnat na rezidenci. No právě. No, tak tady my vám ukážeme naše centrum, nebo jak tomu říká, jsme to vytvořili nedávno, tak vám to ukážeme. Uhu. Musíme tam nejdřív dojít, doťapkat. Kruci jsem spadnul do vody. Fakt se omlouvám za lagy, je to docela blbý. 7%, což je blbý. Kde jsme, Depoku? Co ty portny? Od Depok. Moje město je teda naše, moje město je dost velký, tak dá se tady hodně ztratit. No, to je pravda. Trošku. Ukážeme vám naše, jak se tomu říká, centrum. Centrum. Je přímo tady. Tady to máte i napsaný. Centrum. No, to je no, pojď. Ukážeme vám, jak to vypadá vevnitř. Protože pokud se mi to bude takhle lagovat, tak to asi na YouTube nedáme. No, nemusíš ukazovat, jaký se tady prodává. Kluci. Nezavírejte pořád. Nezavírej tady. No, tady máme různé prodejné věci. To můžete kupovat. Máme tady i maják, který vám právě teď neukážu. Ukážu vám metro. Což je hustý. Hej, ale doufám, že nepojedeš nakonec. Že ne? Pojedu nakonec? Pojď se mnou, Depoku. Počkej, tak já si dám ten. Hej, ty jsi mi to sebral. Co? Co jsi mi sebral? Hoď mi ten. Auto. Hej, dělej. No, ty boho. Klikni si na nový. Pojď mě doženeš. Ne, tam nebudu. Já jdu. Zatím se ke mně potom portneš, já zatím dojdu k majáku. Tak
Tak jo, já vám zatím ukážu, jak to vypadá v metru. Docela se mi to laguje a špatně se mi to vykresluje, takže nastavení, to je blbý, nastavení. Doufám, že máš F1. Nemusíte vědět každý, co se tady píše. To nemusí, takže... Kluci, kde to jsem? Už jedeme furt. Tak, mě už to nebaví, takže sportujeme k Depokovi, pokud tam už došel. Ještě ne, počkej. No, už, ale je to vidět. Krásně je to vidět. Pojď. Sportnou ke mně daleko. No, kruci, to je fail. Veliký fail. No, zaber to radši, zabiju. Pardon, omlouvám se za fail, protože jsem se někam propad. Jo, jsme zjistili. Dáme tup. Tady máme spawnery, tady máme vlastně... Počkej, já si tebe musím portnout. Jsem u tebe, Depoku. Ukaž, jaký máš krásný skin. Odklí si tvoji helmu a ukaž nám, jaký máš krásný skin. Helmu radši ani ne. Ani se mi nechce. No, docela to je pěkný. Ukaž se nám, počkej, pojď blíž. No, proč? Oh. No, vidíte, jak je to krásné. Zaber, tam viděl už maják? Maják? To nevím, počkej. Kde je maják? Tamhle. Tamhle je náš vzácný kostel. Svatého, nevím. Nečlověka. Jo, nečlověka. Našeho hlavně admina No. serveru. Kruci, já nemůžu vlastně na žebřík. Se portni, jestli chceš. Tak kde máme maják? No, No, tamhle. Tamhle tam. máme náš veřejný majáček. Je krásně. A no, můžeme se k němu i podívat. Můžeme se kouknout i do našeho hotelu, no. No, přesně. Pokud bude tohle video potichu, omlouvám se, můžete si zesílit repráky nebo to dát někam prostě do sluchátek, prostě, abyste to slyšeli, zesilte si repráky, cokoliv, prostě, abyste to slyšeli. Já už jsem udělal jedno video sám na můj vlastní server, což tohle není náš vlastní server. Tady ten hotel vlastně, pojď. No. Počkej, no, Tady. tak, Tady je to jsou levy. krásný ten. No, Krásný. velmi krásný. Není to náhodou maják? No, tak tady projdeme. No a tady máme, Oh, no, ty tam asi nepůjdeš, to. ty by si spadnul dolů. Možná nepůjdu, protože, ale bojím se, když Můžeš mám, tam pohodit, no jestli chceš, počkej. mám strašný No, lagy. jsme nahoře, Ty vole, nahoře, ten debil mě málem schodil. porti se. Jo, jsem tam. To je krásný výhled, vidíte? Je to úžasný, tamhle máme kostel, tamhle je nějaká ta věž, to nevím na co je. Tamhle máme teleport, to je naše místo prostě. Tady pěkně teče láva. Aby to bylo vidět jako maják. No, je tohle prostě maják, koukáme Já se z prostě majáku. skočím dolů teďka, jsem smrtelný, protože jsem VIP. No, to je právě ten problém, on je VIP. Co jsme ještě neukázali? Já taky skáču dolů, ale do vody. Tak, počkej, já se k tobě portnu Depoku, protože nevím, kde seš. Já už jdu pryč z hotelu. No, co, to mě moc nezajímá, TPT. O. Tak, máme tady, au. Depok tady krásně skáče. No, Hele, Depoku, na co je tady to tlačítko? to je vlastně tady to, ten vozík. Máš, doufám, svůj vozík, ne? Nemám. No tak... pojď se Jo, podívat. mám dva vozíky. Dobrý. Tak, vemem si. Roztač mě. Počkej. Roztač mě, please. Ber. Neroztač mě. Díky. Ty jo, tak já rychlost, tady chci k tomu z vejšky. Ne, ujel mi vozík. Tak tohle byl Máš ještě fail. jeden, ne? No tohle byl fail. Tak trochu veliký fail. No,
Ne, to je debil. Vypadni. Jsem byl. Ne, ukrad. Zhodil. Ukrad. Jupi, už jedu. Bacha, dej poku. Krci brzdy, to nemá brzdy. Au. Tak se dostanu nahoru. A mám vozíky. Fakt se omluvám za lagy, protože já mám trochu blbej komp. Sice mám No, tak tohle asi vše. To je vše. Tímto ukončuji naše video. Čau lidi, mějte se. Ještě jednou vám napíšeme naše IP. No, to dáme do popisku videa. Jo. Všechno budete mít v popisku videa. Tak čau.